Najdeme ho. Hledáte pořádně? Snažíte se vůbec? Čas skoro vypršel, Déčko pořád zpomaluje. Špunti prohledali snad celou duhozem. Nikde nic. Začínám mít vážné obavy. Bude moc smutný svět bez Déčka. Bez pětibarevného světa. Bez oveček. Bez duháčků. Bez špuntů. Našli? Nenašli. Našli? Jako klíč to sice nevypadá, ale je mi to povědomé. Našli! To je ono! Tohle patří sem. To já jsem ten klíč! A teď natáhnu Déčko!